Ahoj děti. Strana, která je nadepsaná čtyři plný trojuhelník, je zakončená pátým cvičením. Co pak tam budeme dělat? Tak si přečtěte zadání. Tak, hodně z vás přečetlo a já jsem slyšel. Napiš a Počítej, tak co máme psát? No, spíš opisovat. Opisovat budeme tady ty příklady na sčítání a tady na odčítání. Budeme opisovat kam? Takoby do sešitu. Tady jsou linky a tady jsou pomocné linky. Pozor, jak jsou vysoké, vysoká ty číslice. No a kde máme taky znamenka, no tak se do toho pustíme. Takže co opisujeme? Jedna a dvě. Jedna... A já říkám A, ale to znamenko se jmenuje plus a dvě. A tady jsou, a to znamenko se jmenuje rovná se. Jedna a dvě jsou, no víte? No kdo neví, nevadí. Pomůžeme si kolečka, má jedno prázdné a to, co přidáváme, jsou plná kolečka. Jedna a dvě jsou tři a teďka tu trojku. Tak a tak, celkem dobrá. A co, kdybyste to dokončili sami? Přerušte video, opište, vypočítejte, jestli nevíte, tak si klidně s té kolečkama, nevadí. Tak, přerušte video a dejte se do práce. Máte? Fajn, takže ještě jednou já opisují jedna a jedna, takže jedna znamenko plus a jedna rovná se, tak to je nejlehčí příklad, ale pro jistotu s názorním, jasný, dvě, píšu dvojku, a trošku mi poskakuje nad linkou, vy to zvládnete líp. No a pozor tady, očítání tři, bez znamenko minus dvou je znamenko rovná se. No, takže to znázorníme. Máme tři, přišel besák, bez a je nám škrtnul. Zbylo nám jedno kolečko, tři bez dvou je jedna. No a tři bez jedné. So, zase si to tady s názorním, přišel bez a škrtnul nám jenom jedno, zbyly nám dvě. Jsou dvě, anebo také říkáme 3 minus 1 rovná se 2. Tak, zvládli jste to taky tak, ještě se podíváme na tohle řešení. No, tady jsou krásné číslice. No, takhle dokonale to asi rukou nezvládnu. Zvládnu jsem to takhle a vám držím palce, abyste to zvládli aspoň takhle.